Hráškovou polévku miluje moje sestřička. Je to jeden z těch opravdu super rychlých a jednoduchých receptů. Polévka má krásnou barvu a skvělou chuť zeleného hrášku. Pro mě je to úžasná jarní nebo letní polévka. Tak jdeme si trochu toho jara k sobě přitáhnout. Na polévku mi postačí pouze pár ingrediencí. Nejdříve si v kastrolku opeču cibulku na lžíci másla, asi tak 3 minutky. A přihodím 500 gramů mraženého zeleného hrášku. Promíchám a do hrnce naliju 1 litr vroucí vody. Pokud máte zeleninový vývar, můžete ji samozřejmě použít, ale voda postačí. Polévku ještě osolím. Mně stačí 2 lžičky soli. Její chuť se tak krásně zvýrazní. Přivedu k varu a nechám ji tak 5 minut lehce povařit. K polévce ještě vyrobím česnekové krutonky z toustového chleba. Nejprve si na pánvici udělám česnekové máslo. Pomalu nechám rozpustit 2 lžičky másla a přidám 1 prolisovaný česnek. Plotinku stále nechám na mírné teplotě. Jen z lehonka nechám česnek provonit a přidám 6 krajíčků toustového chleba. Nejrychlejší způsob je si toustový chleb opéct v topinkovači a poté nakrájet na kostičky. Pokud topinkovač nemáte, nevadí, jen budete muset chleb opékat na pánvičce trochu déle. Máslo se do toustu vsákne a můžu krutonky sundat z pánve. Kousky česneku mi moc nechutnají, takže je do misky už nedávám. Polévku mám hotovou a teď už jen hrášek a cibulku rozmixuji tyčovým mixérem pěkně do hladka. Budete-li chtít, můžete si polévku zjemnit ještě smetanou, ale mě chutná takto. Pokud se vám receptík líbil, budu ráda, když začnete odebírat můj kanál. Nebo se podívejte na další videa a nechte se inspirovat. Mějte se moc pěkně.